Dnešní odpoledne mohli děti a jejich rodiče navštívit pohádku. Další v cyklu pohádkového předplatného sezóny 2011-2012, které připravilo kulturní zařízení města Boskovice, a to pohádku s názvem Jak se krotí princezna. Připravila ji divadelní agentura z Prahy a byla na motivy režisérky Boženy Šimkové, jejíž pohádky například Krkonošské děti znají z televize. Slotit princeznu určitě není jenom tak, a jak se to vlastně dělá, to zaujalo dnešní odpoledne zhruba 150 dětí a jejich rodičů. Jsme velice potěšeni touto krásnou návštěvou a věříme, že i další pohádky, které na děti ještě čekají do konce sezóny, se budou také těšit a také přijdou v hojném počtu. 11. prosince v neděli mohou děti zhlédnout vánoční pohádku, kterou připravila pohádková agentura Mrak. V lednu potom Hravé divadlo z Brna doveze Pejská kočičku, v únoru máme další pohádku, na kterou se budou moci těšit. Další, co určitě nezapomenu připomenout, je agentura paní Juryštové Julie, která nám každoročně vozí krásná muzikálová představení. V letošní sezóně, ale příštím roce v březnu, přiveze pohádku Jak se Honza dostal na hrad, a je to produkční novinka. No a závěr sezóny bude v dubnu a já doufám, že i když počasí bude už třeba zvát na nedělní procházky, že ještě děti vydrží a pohádky si u nás užijí. Chci připomenout, že pohádek máme za sezónu podzimní, zimní a jarní celkem 7. Zrovna tak, jako máme 7 osnů v boskovickém znaku boskovického hřebenu. Snažíme se dodržet tento počet, aby děti měly stále na paměti, v kterém městě se pohybují a v kterém městě žijí. Takže doufáme, že i to uvítají jejich rodiče, že nezapomínáme na dětské vzdělávání. V každém případě máme výhodnou nabídku pro ty, kteří by naše divadla chtěli navštěvovat pravidelně. Nabízíme takzvané rodinné vstupné, kdy zvýhodňujeme počet dětí i jejich rodičů na představení, a tuto vstupenku si mohou zakoupit v předprodeji před každým divadelkem. Jinak potom pohádky máme za celkem, si myslíme, dobré vstupné 70 a 50 korun a mohou si je zakoupit zde přímo na místě. Takže děti, těšíme se na vaše návštěvy a doufám, že výběr pohádek, které jsme pro vás připravili, se vám bude líbit. Takže přijďte zase do divadla.